Dobrý letní podvečer, vážení přátelé, horký letní podvečer. Jsem rád, že s vámi mohu dnes být a můžeme si tady povídat, protože jsem měl dneska nějaké jednání a ono se to protahovalo a já jsem se domníval, že to vůbec nestihnu. Už jsem chtěl zvedat telefon, abych zavolal Martinu Dukátovi, že do 7 hodin to nestihnu, naštěstí se mi to všechno podařilo. Takže jsem rád, že tady můžu být s vámi. Tak ještě jednou přeji krásný, horký letní podvečer a díky všem, kteří v tomto nádherném počasí jste otevřeli své počítače a posloucháte pořad na dopisy posluchačů s interakcí. Za poslední týden, i přesto, že je horké léto, tak bylo i horko na politické scéně. Já jsem se zájmem sledoval sjezd toho sdružení STAN, protože tam prohlásili, že se musí očistit. Úplně normální, v normální straně, za normálních okolností, v normální demokratické společnosti, kde se uznávají a ctí demokratické zásady, by měl předseda STAN Vít Rakušan odstoupit a nekandidovat. Je až směšné, pokud by to nebylo tragické, že tento člověk, který musel jako předseda hnutí vědět o tom, kdo to je pan Redl, protože ten byl prorostlý se všemi těmi mafiány ve vedení STANu, tak v podstatě musel vědět, co to je za člověka, musel vědět všechna ta svinstva, která se dějí, a přesto si klidně vzal od nich peníze. No a teď to dopadlo tak, že se tam udělali noví místopředsedové a já jsem si přečetl a nechtěl jsem věřit svým očím. Na funkci místopředsedy tito mafiáni zvolili člověka, který lhal, evidentně lhal svým voličům, lhal veřejně i do médií, mám na mysli Farského. On totiž věděl už od jara, že dostane peníze od těch neziskovek, které jsou placeny Bůh ví odkud, a ty předávají peníze těm, které zvou na takzvanou stáž do Spojených států a berou za to pěkné peníze. Do těch Spojených států si zvou lidi, kteří potom tady dělají politiku proamerickou, protilidovou, protičeskou a v podstatě tam jezdí na školení, jak to mají dělat. A tento člověk, který tohleto věděl, tak se neštítil v předvolebních diskuzích a na mítincích vykřikovat, jak to všechno STAN udělá líp, jak se konečně zbavili toho STVáka, Babiše a já nevím, co ještě. A okamžitě začal mluvit o Čapím hnízdě, který je tak profláklý, protože se opravdu nic nestalo. A tento člověk celou tu dobu věděl a neřekl ani slovo, že pojede do Ameriky, a přitom chtěl, aby mu šel 100 000ový poslanecký plat k těm penězům, které dostal od těch neziskovek v těch Spojených státech. Já nevím, kolik mu nabídli, to se nikdo nedozvěděl, to média nevypátrala, natož mi, ale určitě to nebylo málo. A tento člověk, kdyby se neprofláklo, že chce odjet jako poslanec do Spojených států na, já nevím, asi půl roku nebo 3/4 roku a brát, kdyby to bylo půl roku, tak to máte 600 000 korun z našich daní, které by tomuto člověku šly do kapsy, aniž by tady pro národ ve sněmovně, pro zemi, která ho v podstatě do tohoto nominovala, voliči jeho, hnul prstem. Ten člověk se potom vzal mandátu, ale
on se stal znova místopředsedou hnutí STAN. Pro mne jsou tyto dvě osobnosti, které se dostaly do čela STANu, tedy opětovně Vít Rakušan, to znamená člověk, který byl napojený na mafii, ale ta byla opravdu festová ta mafie, a Farský, který podváděl, vědomně podváděl své voliče a občany a chtěl vysosat ze státu přes 600 tisíc korun, tak tyto dva lidé se dostali na předsedu a místopředsedu tohoto hnutí. Já se vůbec nedivím SPD, že na to upozorňují, protože já nejsem členem SPD, natož abych byl někde a věděl, co oni tam v tom vedení dělají, to nevím, ani mi to nepřísluší, ale mě to taky rozčiluje, když se tito dva lidé dostanou do vedoucí funkce v podstatě nejsilnější vládní strany. A premiér, no premiér Fiala je ticho, ten jenom vysílá signály, možná přijímá také signály od někud zpoza moře, hele, drž klapačku, to je v pořádku, ty jsou naši, ty vědí, co budou dělat a mají vědět, co mají dělat. Mezitím tento člověk, co by ministr vnitra, člověk, který podporoval mafii, rozkrádání státních peněz, tak udělal takzvanou reformu policie, že vyčlenil část policajtů a dal je do toho, Jan Skalický tomu říkal TEK, proti terorismu, extremismu a kyberšikaně. To znamená, že on vytvořil politickou policii, budou chodit v civilu samozřejmě, aby nebyli vidět, přesně tak, jako vytvořil Adolf Hitler svůj Geheimstaat Polizei. Tato Gestapo, Geheimstaat Polizei, byla také určena proti lidem. Proti lidem v Německu zpočátku, potom, co válkou expandoval, tak i proti porobeným, dobitým zemím, včetně České republiky, a přesně v jeho krocích, ale naprosto přesně v jeho krocích, jde pan Vít Rakušan. Pěkně jsme si to tady zavařili v loni v těch říjnových volbách, jen co je pravda. A bude hůř. Další věc, která mě zarazila, bylo, že kdysi byl nějaký člověk, který byl prachatý, dělal nějaké šmé, zkrátka a dobře měl Ferrari. A to Ferrari mu stát zabavil, protože zkrátka něco neplatil a tak dále. Víte, kde skončilo to Ferrari? Pan Vít Rakušan ho koupil pro policajty. A zase v tom byl podvod. Poměrně nové Ferrari se vytahoval pan Vít Rakušan, že to nestálo moc, protože to bylo zabavené auto, takže to stálo jenom 400 tisíc korun. Vážení, znáte vůbec někoho, kdo by prodával, on byl asi rok a půl starý, to Ferrari, prej, za 400 tisíc korun, když stojí nový asi 6 milionů nebo kolik. Zase jsou to podvody. A prý to Ferrari koupil, aby policajti mohli stíhat motorkáře, kteří jim ujedou. To už dostali předtím silné bavoráky, taky se to tady psalo, kterým neujede vůbec nikdo. No a teď ještě dostanou Ferrari. A to všechno v době, kdy týden od týdne se zvedají ceny základních potravin. Je to skoro neskutečné. U nás jsem se dočetl, že někteří zemědělci nedokáží prodat produkci mléka, protože jim to řetězce nevykupují a vylévají ho a přitom stojí v těch řetězcích plnotučný mlíko, který vůbec není plnotučný, jenom to má takový název, že ty polotučné a nízkotučné, to už je jenom obarvená voda. Takže to stojí 22 korun. No to je něco neskutečného. A teď k tomu plnotočnému mlíku. Já jsem mlíčňák. Já jsem byl vychovaný v mlíkárně, protože moje babička měla mlíkárnu, než ji sebrali. Byla jí soukromně. Moje maminka jí tam chodila pomáhat, protože tam ráno tloukli
máslo a dělali tvarohy a takovýhle, aby to bylo čerstvý. Takže já jako miminko, jako malý kluk jsem tam s nima musel chodit do práce, takže já jsem snídal třeba chleba namazaný smetanou. Ano, slyšíte dobře. Mě namazali čerstvý chleba, který přivezli pekaři ještě teplý, a namazali mi ho tou hustou smetanou, co byly v těch konvích nahoře nad tím mlíkem. Tak mám rád mlíko, celý život piju hodně mléka. No a teď piju to plnotučné, protože tam to se pít nedá. A pak jsem dostal nabídku, že si můžu chodit do Bandasky, jako dříve jsme chodili do Bandasky, k soukromému zemědělci, který má krávy a který má to mlíko sice čisté, proceděné, ale nemá ho pančované. Takže já jsem si tam dojel jednou pro 2 litry tohohle toho domácího mlíka. Bylo naprosto skvělé. Já jsem si udělal, že jsem si namazal chleba máslem a měkkým sýrem a mlíko k tomu, já to mám rád. Takže jsem si vypil skoro 0,5 litru toho mléka k tomu, protože bylo úplně fantastické. Jenomže jsem věděl druhý den, že už tam k tomu zemědělci chodit nebudu, protože by tam nemám čas chodit každý den. Co to se mnou udělalo, to mlíko? Já jsem strávil v podstatě ten den na záchodě. A když se stalo, že jsem omylem koupil to nízkotučné, odstředěné, nebo jak tomu říkají, to mléko odtučněné, nebo já nevím. Já jsem se splet a vzal jsem ho a nalil jsem ho kocourovi, který měl rád mlíko. Ten na něj vždycky čekal, to plnotučný, aspoň z toho krámu. A představte si, on si ho ani nevšim. Nepil to zkrátka. A v době, kdy tohle mlíko a všechno ostatní týden od týdne zdražuje, dneska jsem četl dopis od nějakého našeho významného ekonoma, který říkal, že na podzim a v zimě bude cenový masakr, že si ještě naši občané v České republice nedokážou představit, co to všechno s námi udělá, jaké budou ty ceny a co dělá naše vláda proto? Naprosto nic. Já bych řekl, že pan Fiala a pan Stanjura jako ministr financí si mnou ruce, protože čím větší drahota, čím větší okrádání a vykrádání národu lidem z peněženky peníze, tím více dojde do státní kasy. Však už taky psali, že za první pololetí, a to ty ceny šly sice postupně nahoru, některé komodity se zdražily už o 60% potravinářské, tak se vytahovali, že vydělali o kolik miliard víc na daních. No bude by ne, když okradli z nás z lidí. A jeden z těch hlavních představitelů je nově zvolený předseda STANu a ministr vnitra Rakušan. To tam rovnou měli udělat místo předsedu pana Redla, Hlubučka a všechny ty mafiány, kteří teďka sedí ve vězení. Je to směšné, pokud by to nebylo k pláči. Takže to mě za ten týden hodně moc vadilo. Druhá věc, co jsem se dočetl, a pan Fiala se tím opakovaně vytahoval, že Česká republika dodávala zbraně Ukrajině ještě před 24. únorem 22, tedy ještě před tím, než Rusko zahájilo tu vojenskou operaci. A okamžitě mi naskočila otázka. Do 24. dubna na Ukrajině probíhala pouze občanská válka s východem Ukrajiny, já tomu říkám genocida etnických Rusů, ale žádná válka kromě na Donbase a v Luhansku nebyla. A my už jsme posílali zbraně na Ukrajinu předem. To znamená otázka. Věděl pan premiér Fiala, že tam bude ozbrojený konflikt s Ruskou federací? A pokud to věděl, jak to, že to nezdělil národu? A pokud to nevěděl, tak proč chtěl se podílet těmi zbraněmi na
občanské válce a vybíjení jednoho národa příslušníky stejného národa, stejné země. A další věc. Pan Fiala se pochlubil, že po Spojených státech malá, zadlužená, zaprděná Česká republika je druhý nejvýznamnější dodavatel zbraní na Ukrajinu. My už jsme jim tam poslali zbraně za 14 miliard. A další miliardy dobročinně rozdáváme lidem, kteří si tam udělali kšeft z toho, říkají tomu, že to je dotační politice, turistika, dotační turistika, že se co nejvíc rodinných příslušníků sebere, většinou jsou organizováni nějakými ukrajinskými vykuky, ty je přivezou do České republiky, tady si poberou dávky, ještě banky dávají, když si založí Ukrajinci tady účet, tak jim dávají 2500 jako do výjimku zadarmo, tak si ty účty založejí, ty peníze si vyberou, nechají tam korunu a zase odjedou. A z toho z těch našich peněz, které nám servou zdaní, tak z těch si tam klidně ten měsíc žijí a za měsíc to zopáknou. My platíme jak mourovatí dál. Jsme snad nejpitomnější národ v Evropě a teďka si záměrně říkám národ, protože máme nejpitomnější vládu a národ si ji zvolil tak, jak zvolil. Takže byl pitomej taky. Je to tragédie. Já jsem taky četl nedávno takový pamflet nějakého toho eurohujera, že je potřeba, aby se už teď začala opravovat rozbitá Ukrajina. No a že si to evropské státy tedy rozdělí, kdo bude opravovat infrastrukturu rozbitou tou válkou. No a Česká republika bude prý opravovat v Doněcku nebo v Luhansku. Někde v těch, myslím, že v Luhansku. Umíte si někdo představit, vážení posluchači, že by se ještě někdy v budoucnu Luhansk a Doněck připojil plně pod Ukrajinu, ať už ta válka dopadne, jak chce? Pokud by tam zůstal ten režim, který tam je, tak by to znamenalo pokračování genocidy, která tam začala a kvůli které od roku 1914 vypukla občanská válka. A my jsem zvědavý, jestli splní pan premiér Fiala slib, který dal Evropské unii, že se budeme podílet na opravě infrastruktury v Luhansku, tak jestli to splní, i když Luhansk eventuálně se připojí k Ruské federaci, což se nedá vyloučit. A nebo bude samostatným státem. Moc jsem na to zvědav. Pan premiér jenom vysílá a přijímá signály, ale pro naše lidi nedělá vůbec nic. Další věc, kterou tady máme. Představte si, jedna z nejvýznamnějších vědkyň zabývajících se věry, paní Soňa Peková, která je mimochodem, a to píšou v odborných časopisech ve Spojených státech, lékařských, je velice uznávanou odbornicí a má tam její slovo a její výzkumy a její názory, nebo ne, to nejsou názory, jsou poznatky, velkou váhu, tak ta tvrdí, že jestliže jeden kmen mutuje, tak vždycky mutuje do slabší formy. Nikdy se nestalo, a je to i vědecky dokázané a v podstatě biologicky nemožné, že by jeden virus mutoval a byl silnější než ten původní. To se nikdy nestalo a nestane, protože to není možné. A teď si představte, že jsem se dočetl, jak je nebezpečný teďka ten další dva mutanti toho viru Omikron, říká se tomu B5, B4, a že budou miliony lidí umírat. Já se vás ptám, vážení posluchači, napište mi do mailu, kdo z vašeho okolí trpí tím B5, B4, tím omikronem zmutovaným, protože teďka se tomu říká letní pandémie. Kolik z vašich známých má COVID a jaký to má průběh?
Já jsem se bavil s jedním mým známým a zbavil jsem se s ním v sobotu a ten mi říká, člověče, tak jsem dostal nějakou virózu, nebylo mi dobře jeden den, tak jsem říkal, no dobrý, já to přejdu. Nicméně v práci mě hned vyhnali, abych šel doktorovi, protože co kdybych roznášel covida. No tak jsem tam šel a já ho měl. Takže jsem zůstal doma, ale vůbec nic mi nebylo. Já jsem byl naštvaný, že mě dali neschopenku, říkal ten známý, protože jsem měl práci na zahradě a nemohl jsem to dělat, protože jsem se bál, že by mi dělali nohy. Já jsem se ho ptal, no a jak probíhal ten covid? On povídá, jeden den mi nebylo dobře a pak už to bylo úplně normální. Nestratil jsem chuť, nestratil jsem čich, nestratil jsem chuť k jídlu, nestratil jsem chuť na pivo, nestratil jsem chuť na cigaretu, tak nebo on nekouří cigaretu, on kouří doutníky, ale nestratil chuť na kouření, vůbec nic. Ale je to letní vlna covidu. Prosím vás, napište mi z vašeho okolí, abychom to tady mohli prezentovat, aby nám tak nelhali. Kolik z vás se setkalo z vašeho okolí s nemocnými a jaký to mělo průběh? A já se totiž obávám, a už to tady říkám opakovaně a řeknu to ještě jednou, obávám se, že to je mediální kampaň, aby se opět roznesl mezi lidi strach z tohohle toho příšerného onemocnění a na podzim a začátkem zimy, až vylezou ceny energií a pohonných hmot až o 72% ode dnešních cen a lidi na to už nebudou mít, tak aby je mohli lockdownem a nouzovým stavem pod pohruškou škoda, že nemáme si myslet teďka, pánové, trest smrti, tak jinak by tam byl trest smrti. Pod pohlůžkou vysokých vězení, aby je zavřeli doma, aby nemohli výjít do ulic. Jenomže jestliže, a to je typický rys Slovanů, ty si na sobě nechají již dříví štípat. Ale jakmile nemají co dát do pusy dětem, tak se zvednou. A já se obávám, že tento mediální humbuk s tím covidem je jenom nástup na to, aby nás připomalu připravili k tomu, že nás zase schvátí, šíleně schvátí ten covid a že tady se musíme nechat očkovat, jinak že zemřeme. Já jsem četl nedávno statistiku, kolik těch lidí je nemocných tím strašlivým covidem a jako ve vážném stavu není nikdo. No ale většinou, já si ty čísla všechna nepamatuju, ale největší podíl na té nemocnosti měli ti lidé, kteří měli 3 a 4 dávky Pfizeru. Dokonce ti z onemocněných tím covidem, který se zjistil, který byl detekován u těch lidí, kteří měli jenom 2 injekce Pfizeru, tak počet těch lidí nemocných covidem byl o několik procent, o několik, nebylo to o moc, ale byl o několik procent vyšší, nežli u těch, kteří nikdy nebyli očkovaní. A teď si položte ruku na srdce. Jestliže někdo má 4 dávky a dostane covid a musí být nemocný a je jich víc než ty, kteří neměli nikdy žádný tu včeličku. Na co ty injekce jsou, než na obrovský kšeft pro firmu Pfizer a pro ostatní farmaceutické firmy. Vždyť to dává logika, tohleto. Takže tohleto, prosím vás, je další taková indicie, kterou jsem dneska za ten týden, co jsme se neslyšeli, tak co jsem zjistil. No a pak ještě jsem četl nádherný článek z geopolitické situace Oskara Krejčího o tom, co se děje na té Ukrajině a ten mě tak inspiroval, že mu zítra budu volat, protože mě ve čtvrtek vypadl Marek Obertel,
protože Marek Obertel byl na dovolené a vrátil se z dovolené a hned dostal tolik služeb, že když jsme spolu komunikovali, tak mi řekl, že příští čtvrtek, ne příští čtvrtek, tenhle čtvrtek, že má službu a že to každopádně nestihne, tak já se zkusím zítra domluvit s Oskarem Krejčím, jestli taky není někde pryč a jestli bychom si o tom, o té geopolitické situaci, co se týče té ukrajinské války, nebo ne, povídali. Bylo to velmi zajímavé. A to je Oskar Krejčí velmi opatrný a říká jenom ověřená fakta. Tak to bylo asi všechno. Já se podívám, jestli mi tady nepřišel. Jo, ještě tady jsem dostal prosbu od biskupů, abych tady přečetl, jen co to najdu, vydržte. Abych přečetl zase nějaké prohlášení, a to zednáři v církvi. Takže já si velmi vážím biskupů z byzantského katolického patriarchátu a jejich patriarchy, protože to jsou kněží, kteří žijí podle písma, žijí přesně tím způsobem, jako žil Ježíš Kristus, a to říkám jako nevěřící člověk, a proto si jich vážím, a za druhé, oni říkají pravdu, i když s tím mají problémy. Mimochodem, ta politická policie, která tady byla už dávno před Vítem Rakušanem, ten to jenom teďka ještě upevnil, tak s tím měli taky za to, co říkají, problémy. Takže ten dopis, který mi poslali a požádali mě, abych ho přečetl, není dlouhý. Přečtu. Biskupský katolický patriarchát říká, neplatné zrušení trestu pro zednáře Janem Pavlem II. A důsledky. Jan Pavel II. Roku 1983 potvrdil změny v kodexu a tím přijal do církve zednáře. Zvláště v Itálii je jich mnoho. Zrušení církevní exkomunikace bylo zločinem nejen vůči církvi, ale i vůči samotným zednářům. Jan Pavel II. Jim tím zablokoval cestu pravdivého pokání, tedy věčnou spásu. Mnozí zednáři žijí v klamu, že se nyní už mohou pokládat za katolíky, ať svou duši ve vstupním zednářském obřadu upsali ďáblu. V důsledku by jim měl být proto odmítnut i katolický pohřeb. Dnes už zednáři ovládají Vatikán především skrze svého důvěrníka, kterým je pseudopapež František Bergoglio. Jestli chce někdo ze zednářů spasit svou duši a nechce jít do pekla, tedy do věčného utrpení, které nikdy nekončí, musí učinit pravdivé pokání a proto musí vědět, že rozhodnutí Jana Pavla II. Je neplatné. V hodině smrti a před Božím soudem mu nepomůže, když se bude odvolávat na tento falešný dokument. Zednářská organizace vyžaduje od svých členů jednotlivé stupně zasvěcení. V určitém stupni se už musí výslovně odřeknout Krista a zasvětit ďáblu. Pro všechny zednáře proto dále platí trest exkomunikace latae sententiae. Zároveň na sebe stáhli i boží anatému, tedy vyloučení z tajemného těla Kristova, boží anatéma, dopadá za hlásání či přijetí jiného evangelia než toho, které Kristus hlásal a poslal hlásat apoštoly. Antievangelium zednářů popírá spasitelnou víru v její podstatě a zároveň popírá i základy morálních principů a božích přikázání. Není možné sjednotit cestu, která vede do věčné záhuby, s cestou Kristova evangelia, která vede do věčného života. To je absolutní nonsens. Tato organizace uctívá a slouží jménu Bohu ve skutečnosti jinému bohu, ve skutečnosti ďáblu.
Každý její člen, pokud neučiní včas pokání a zemře v zatvrzelosti, bude věčně zavržen. Toto vyjádření se zakládá na samotné podstatě evangelia. Z tohoto slova bude v hodině smrti souzen každý pokřtěný i nepokřtěný zednář. Ježíš každému z nich nyní říká své věčně platné slovo. Pokud nebudete činit pokání, všichni zahynete. Tím, že Jan Pavel II. Zrušil exkomunikaci na zednáře, dopustil se hrubého zločinu proti podstatě evangelia. Je veřejně známo, že si každý zednář při vstupu do této organizace nechá položit meč na šíji. To symbolizuje, že je ochoten za věrnost protibožskému učení a programu ztratit své svědomí, popřít zdravé principy rozumu a dokonce obětovat i život. Pokud nedodrží svůj slib, je si vědom, že se tato organizace postará o jeho morální či dokonce fyzickou likvidaci. Vložení meče blízko krku je gestem spojeným s přísahou. Při ní každý zednář sám sebe proklíná za případnou zradu přísahy. Jde o gesto antikřtu, tedy o veřejné zřeknutí se jediného spasitele Ježíše Krista. Dá se přirovnat k antikřtu císaře Juliána Odpadlíka ve 4. století, který na sebe nechal lít krev býka. Cesta zpět není lehká, a když si dotyčný nebyl při slibu plně vědom důsledků, co se týče pokání, nestačí se jen slovem zřeknout ducha a programu této organizace, ale je třeba udělat adekvátní antigesto, a to aspoň před dvěma svědky. Bývalý zednář, který koná pokání, musí počítat s tím, že ďábel a jeho služebníci budou usilovat i o jeho fyzickou smrt. Musí to vzít vážně na vědomí jako součást pravdivého pokání, kterému ale zabezpečí věčnou spásu, tedy věčný život a záchranu před věčnými mukami v pekle. Tu nemluvíme o vyšších zasvěcencích, kdy se už zednář de facto stává médiem démonu a ďábla a není už schopen snad na nějaké výjimky konat pokání. Takový už je žijícím kandidátem pekla, který má za cíl uvrhnout do něj co nejvíce duší. Tedy za to, že Jan Pavel II. Zrušil církevní exkomunikaci na zednáře skrze takzvanou úpravu v novém kodexu, je ze strany tohoto papeže velkou zradou. V den jeho beatifikace 1. května 2011 na něj byla zveřejněna posmrtná boží anatéma za jeho zločiny proti Kristovu evangeliu, především za jeho apostatická gesta v Assisi roku 1986. A co se týče zednářů, prosíme vás, opusťte tuto cestu vedoucí do věčné záhuby. Každý z vás, ať si osobně uvědomí, že má nesmrtelnou duši. My nechceme, aby vaše duše skončila v pekle. Podepsán Eliáš, patriarcha byzantského katolického patriarchátu a Metoděj a Timotej, biskupové sekretáři. A ještě vám, vážení přátelé, musím říct jednu věc o Janu Pavlu II. Já jsem se někde dočetl, a teďka znova říkám, nemám to nějak ověřené, jenom jsem se to někde dočetl, že Jan Pavel II. Už za války spolupracoval s vědeckým výzkumem Mengeleho a po válce pokračoval v této práci a dokonce prý měl nějaké napojení na firmy, které vyráběly léčiva, jako byl třeba Pfizer. Říkám, četl jsem to jenom někde, ale že i tenhle ten člověk se celý život podílel na těch pseudolékařských výzkumech a pseudovakcinačních procesech. Tak to je zatím všechno, co jsem vám chtěl říci, a další jo, tady jenom krátká ta zpráva, že Nejvyšší soud Spojených států ve velkém vítězství svobody zrušil všeobecné očkování. Takže
nejvyšší soud Spojených států zrušil povinnost všeobecného očkování. Američtí specialisté na infekční choroby Bill Gates, Anthony Fauci a Big Pharma prohráli žalobu nejvyššího soudu USA tím, že nedokázali, že všechny jejich vakcíny za posledních 32 let byly bezpečné pro vaše zdraví, pro zdraví občana. Žalobu podala skupina vědců, vedená senátorem Robertem F. Kennedy juniorem, který řekl, nové vakcíně COVID je třeba se za každou cenu vyhnout a naléhavě upozornil na důležité otázky související s nadcházejícím očkováním proti COVID-19. Poprvé v historii očkování, poprvé takzvanou mRNA vakcíny nové generace, vakcinátoři přímo zasahují do genetického materiálu pacienta a proto pozměňují individuální genetický materiál, což je genetická manipulace, která byla již v minulosti zakázána a dříve považována za trestný čin. Toto bylo podepsáno v Norimberské smlouvě z roku 1945. Vakcína na COVID-SARS-2 není tradiční vakcína. Takže ono to ještě pokračuje, ale hlavně je nejdůležitější, co už řekl ten soud, že tato vakcína porušuje Norimberskou smlouvu 1945 se podepsanou, že se nesmí dělat pokusy na lidech s látkami, které by jim mohly přivodit smrt. A máme tady několik případů, kdy zemřeli. Ono jich těch případů bude hodně, ale oni to nepřiznají, že to bylo na následky toho očkování. Já mám velký respekt před covidem, aspoň před tou variantou nebo mutací Delta, protože ta byla opravdu nebezpečná. A pak jsem se dozvěděl, vážení přátelé, že ti lidé, kteří na tom byli velmi špatně a byli nemocní s tou Deltou, takže jim v těch nemocnicích těm umělou plicní ventilací v podstatě krátili život. Já to nevím, nejsem lékař, nevím to, ale domnívám se, že je velmi zajímavé a je to prokázané, že pomáhal ivermektin proti covidu, tomu vrušklivému covidu. Jenomže ten ivermektin byl lék proti parazitům koní původně a teprve posléze se začal používat i protiparazitární lék pro lidi. Především proti té nilské horečce, které tam ty paraziti, ty komáři to tam roznášeli. Jak je tedy možné, že byl tak účinný i proti covidu? Není to náhodou tím, že nám tím očkováním šoupl nějakého parazita? Já nejsem lékař, nevím. Ale všechno to tomu nasvědčuje. Takže závěr. Já osobně a celá naše rodina jsme neočkovaní. A dokonce jsem četl, to ještě musím říct, tenhle ten týden vyjádření nějaké lékařky, která se tím zabývá, myslím, že byla z Velké Británie, ale znova říkám, berte mě s rezervou, možná, že to byla Američanka, která dělala dlouhodobý výzkum po onemocnění COVID-19, tedy SARS-CoV-2, a zjistila, že imunita, přirozená lidská imunita po prodělání COVIDu, je dlouhodobá a nevylučuje při těžkém průběhu COVIDu, že imunita bude celoživotní. Já jsem měl covid těžký a zaplať Bůh jsem nešel do nemocnice, to už bych si s váma tady nepovídal. Ale od listopadu 2020 jsem neměl ani sebemenší virózu, ani když byli v obchodech lidi prskali a byly ty virózy, neměl jsem opravdu vůbec nic. Tak uvidíme, jak to bude letos na podzim. Tak vážení přátelé, a teď už vám dám prostor. Podívám se, jestli... Už samozřejmě můžete do 20. hodiny volat.
na telefonní číslo 731 720 756 do studia Beta, protože já už jsem řekl všechno, co jsem měl na mysli. No a já se teď podívám hned na vaše SMSky. Někdo mi tady už volal, ale to já jsem neslyšel, takže jsem ho nebral, takže já vemu ty SMSky. Dobrý večer, pane kapele. Martin Koller v jednom z pořadů Casus Belli mluvil o papežovi Janu Pavlovi II., jak dodával do Auschwitzu chemické látky, které byly použity ke splinování. Po skončení války odešel do kněžského řádu a tak dále. Hezký večer, Iva. Ano, máte pravdu, to jsem tam taky četl, že dokonce dodával von Polák a dodával do Osvětimi ty látky. Tak, mému první telefon. Dobrý večer, slyšíme se. Slyšíme se, dobrý večer, tady pane kapele, tady Bohdan ze Slezska, zdravím. Zdravím. Já jsem se chtěl zeptat organizačně, takovou tu, že jestli ještě ty, jak posíláme příspěvek na to advokata, vždycky tam musí být to dar? Je to lepší. Je to lepší, takže dobře, tak jsem to vždycky rozdělím, jako tak, ale ještě to furt platí. Ano, platí. A radši chcete, aby jsme více přispěli na toho advokáta nebo na provoz rádia? Já to nechám na vás. Já to nechám na vás, na všech, na posluchačích. A jinak mimochodem děkuji všem, co nás tady podporujou, protože my jsme obviněni, já jsem obviněn jako fyzická osoba, ale za práci, kterou dělám pro rádio, a za druhé jsme obviněni jako právnická osoba, jako spolek. Proto taky musíme platit těm právníkům dvoje palmáre. Ano. Takže je to, v podstatě říkala Soňa Rytmudová, že je lepší, když tam napíšete dar, ale pošlete to na stejný účet, protože my jsme si to zjišťovali, můžeme na to tyhle ty peníze používat. Já jsem to rozdělil, ale jestli to furt ještě platí, jestli to tak, je to furt to platí, takže jasně. A chtěl jsem vás strašně moc poděkovat Martinovi Dukartovi, že hraje rokovou hudbu. A já vlastně zpátek jsem se konečně po třech měsících necelých jsem si mohl posadit. Můj doktor pozvolil, takže už teďka spolu a chtěl jsem se zeptat, a já jsem teďka vlastně ty tři měsíce poslouchal non-stop spolu radio, takže fakt tu depku jsem vlastně díky. Já jsem poslouchal úplně všechno radio, bo v nemocnici jsem vlastně s těma zadama po operaci, takže já jsem vlastně, teďka jsem utržený ze tězů od soboty, můžu na kole a můžu aj sednout konečně. Jo, tak to vám přeju, to jsem rád, ano. Takže to jsem chtěl říct, že tak ten. No, ale chtěl jsem se ještě zeptat, jak jste tam říkali o tom zražování. Takže těch 180%, teďka pan Jan Dejsek řekl, že teďka od září až o 180% pro potraviny zase nahoru. Ano, některé. A já jsem se taky nestačil divit, jak jsem šel po dvou měsících a půl, jsem se stavil v obchodě, protože teďka to bylo všechno na manželce, že? Na dětek. Takže říkám, to jsem fakt nechápal, bo jsem si říkal, kolik to tak stojí a nechápal jsem ty ceny, no. Takže, ale jestli toho pana Jandejska nemáte včas pánu ho pozvat, protože on tak se celkem dobře vyjadruje a je tak rozumí tomu, s tím cenám tím potravím, tak jestli ho náhodou nemáte v plánu. A jinak děkuji za pěkný jako večer. Já pana Jandejska neznám, takže nemám ani na něj spojení, takže nemám plánu. Máme v plánu o těch cenách hovořit s ekonomem Karlem Jankem. On si zase na to připraví. Jasně, takže díky za všechno a pěkné to. A jste perfekt. A ještě nezapomenout, jsem chtěl Ivana Votavu za Fialu za Křemílek, tam minulý týden co bylo, bylo neskutečné a ten jeho pěvecký výkon zase byl dechberoucí. Ivan je skvělý, ano. Je skvělý, takže a Martina pochválit za tu hudbu, že už dával ty rokové hudby a měl jako vlastně jakýž rocker, takže strašně spokojený. Byl jsem teďka fakt 24 skoro poslouchal svou radio. Tak mějte se krásně, zdravím všechny posluchače a za naslyšenou. Mějte se krásně. No to a jenom pro vás, zítra tady opět bude Martin Koller. Jo, to jsem ještě vlastně teďka chtěl říct, pardon, že jsem teďka u sebe, já se vždycky chválím a všechno, já myslím, že jsem perfektní a jo, ten Martin Koller už na toho Jana Pavla už vytáhl tam, že oni tam s tím bio, s tím plynem do těch koncentračních táborů, že tam něco nebylo. Ano. Takže. Já jsem to četl i jinde, jo. Aha, tak dávám prostor asi dalším a zdravím všechny, jo, tak mějte se krásně. Mějte se. Dobrou noc. Dobrou noc. To je tak ono ještě krásně vidět, že jo. Jenom jsem vám, pan Bohdan mi to připomněl, chtěl jsem vám poděkovat všem, kteří nám posíláte příspěvky a dostal jsem několik dopisů, já jenom řeknu jeden, kterou jsem dal dopisů mailem,
kdy mi psala paní, která nechce být jmenována, s tím, že nás poslouchá, je to starší paní, ale že má velmi malý důchod a že je hrozně se stydí za to, že nám nemůže pomáhat posílat peníze ani na advokáty, ani na provoz rádia. Tak se mi odepsal a říkám to i všem těm, kteří opravdu nemáte peníze, tak aspoň klikejte na ty reklamy, které máme na stránkách www.svobodne-radio.cz, nebo to není .cz, .com, myslím, že to je teď, protože i to klikání na ty reklamy nám nějakou tu korunu přinese. Takže to je především, takhle to můžou všichni, jo? Protože to nestojí žádný peníze, nikoho nic, jenom to je kliknout. Takže já jsem to odepsal té paní a žádám o to všechny, protože, co si budeme povídat, ono se totiž neustále všechno zdražuje. My máme stejnou spotřebu energie, elektriky ve všech studiích. My musíme vytápět, my musíme svítit, my musíme, no zkrátka dobře, furt ty ceny jdou nahoru, takže mám takové obavy, že to nebude dlouho trvat a český národ, většina českého národa bude ráda, že se vůbec uživí zásluhou této vlády. Takže ještě jednou díky všem, kteří posíláte nějaké ty příspěvky. Tak mám tady další telefon. Stište si rádio, prosím, a můžeme hovořit. Dobrý večer, pane Kapale, zapletalo vás ze Zlína. Dobrý večer. Prosím vás, zaprvé, strašně se těším na pana Kulera zítra, to bude úplná bomba. A chtěla jsem se zeptat, vy budete v Příčovech? Já pravděpodobně, pokud budu živý a zdravý, tak jo. Jo, a mohla bych poprosit, já jsem ze Zlína, chtěla bych tam jít taky, pojedu autem. Kdyby náhodou někdo ze Zlína chtěl do těch Příčov jet, jo, takže bychom se poskládali na benzín a 4 lidi se do toho auta, 5 lidí se tam vlezeme. Jo, tak kdyby náhodou, tak se vám třeba, já nevím, že byste jim dal můj telefon, kdyby se vám někdo ozval SMS-ku nebo mailem nebo něco a můžeme jít spolu. Tak já to řeknu ještě jednou. Vážení přátelé, vy všichni, kteří jste ze Zlína z okolí a chtěli byste jet do Příčov, tak mi zavolejte nebo napište maila nebo napište SMS-ku a já si vás poznamenám a pošlu soukromně, ne v éteru samozřejmě, pošlu paní Zapletalové váš telefon, abyste se domluvili. Jinak paní Zapletová, chtěla byste to poslat na ten telefon, ze kterého teďka voláte, jo? Ano, ano, jo, jasně, jasně. Říkám, jestli někdo bude chtít, tak jestli ozve. Někdo bude chtít, tak se mi prosím vás ozvěte ze Zlína z okolí, že byste se potom spojili s paní Zapletalovou. Je to Prahou, tu Příčovy, mám pocit. Je to kousek u Benešova. No, tam někde mezi Prahou a tam někde. No, je to, dobře. Opravdu nemusíte jezdit až do Prahy. Ono ne, však já vím, já už jsem se dívala na mapu. No. Je to, tak jo. Takže prosím vás ještě jednou, kdo byste se chtěl podívat do Příčov 13. srpna, je to od 10 hodin, ale to je mše, a ty panelisté, to znamená ty diskutující, začnou zhruba od 13. hodiny, tak kdo byste ze Zlína se chtěl svít s paní Zapletalovou a podílet se samozřejmě na nákladech, tak mi zavolejte a já vaše číslo dám paní k dispozici paní Zapletalové, nebo jestli můžu, tak dám číslo paní Zapletalové vám, pokud mi to paní Zapletalová povolí, a domluvíte určitě, se. Určitě. Tak, určitě. Domluveno. Dejte klidně moje číslo. Děkuju. Už to tady mám poznamenány. Naschle. Jo, naschle. Tak, to je velice dobré, tohleto, aby se lidé dávali dohromady. Ono to je totiž potřeba. A já ještě řeknu pro všechny, to budu opakovat ještě několikrát. Víte, je fantastické je, když někdo pořádá nějakou akci, která je vlastenecká a chce, aby se to propagovalo,
Takže mi pošlou kompletní pozvánku, kompletní scénář toho, té akce. Jako to udělala paní doktorka Alice Tomková, která je vlastník toho zámečku v Příčovech. Potom mám, bez obav můžu to prezentovat. Ale pokud to nedostanu a chytám to někde z luftu, tak si nemůžu být jistý, koho vlastně propaguju, když navíc některé ty organizátory vůbec neznám. Takže se nedivte, že hovořím jenom o těch akcích, o kterých dostaneme jako rádio oficiální pozvánku na tu kterou akci. Takže ještě jednou, 13. srpna, je to sobota, v Příčovech, je to kousíček od Benešova, od 10 hodin začíná mše, od 13 hodin začínají diskuzi v různých panelech. Co si tak pamatuju, tak tam bude Petr Žantovský, bude tam Stanislav Novotný, bude tam Michal Semín, no a budou tam i další, já si teď z hlavy nepamatuju. Svobodné rádio, z toho samozřejmě budeme chtít dělat to tak, jak jsme to dělali v loni, to znamená, že nemá smysl to dělat celý přímým přenosem, ale v jednotlivých těch přestávkách budeme dělat ty flash rozhovory, takový flash interview. Já to řeknu česky, rychlé rozhovory s těmi panelisty, aby tam něco řekli našim posluchačům. Takže 13. srpna se všemi, kteří tam přijedete, tak se těším, že se tam uvidíme. Tak a jdu na další otázku, nebo na další SMSku. Zdravím, pane Kapale, jaký máte názor na paní Bobošíkovou a její pořad na YouTube s názvem, aby bylo jasno, Radek z Moravy. Pane Radku, Jana Bobošíková je skvělá novinářka. Ona má školu Vladimíra Železného. Ten byl naprosto opačný typ člověka než jeho syn Jakub Železný na ČT1. Ono se někdy stane, že se ty děti nepovedou. Takže co se týče novinařiny a toho pořadu, který paní Bobošíková dělá, tak je výborný. Občas se na to taky podívám, když mám čas, a nebo aspoň na úryvky, některé, když to tam posílají lidi, mi to posílají třeba na maily nebo na Facebook. Takže novinářská práce a tenhle ten pořad velmi dobrý. Co se týče Jany Bobošíkové jako političky, tak tam mám vůči ní názor takový, že už by se neměla snažit dostat se k cacíku státu a necpat se někam do nějaké volené funkce, protože už je profláklá a trpí. Existuje syndrom nevolitelnosti. Je to zajímavé, ale je to tak. Hovoří o tom i politologové. Jsou lidé, kteří když jdou někam, samozřejmě jdou za správnou stranu se správnými názory, tak je ty lidé zvolí. A pak jsou lidé, kteří to zkoušejí pořád, skáčou z jednoho do druhého, ze třetího do pátého, ale nevědí a netuší, že jsou nevolitelní. Podle mého názoru si to paní Bobošíková u voličů prohrála dvěma důvody. Prvním důvodem, ona byla první, která se dostala po jménu Vladimír Železný do Evropského parlamentu, když jsme se tam poprvé dostali jako členové EU. A ona byla první, která si tam vzala svého manžela jako asistenta, a to jenom proto, aby ty peníze, které platí Evropská unie zvlášť na asistenty, tak aby zůstaly v rodině. To tehdy nesla česká veřejnost velmi špatně. No a potom ve své touze prosadit se někdy ve volebním klání, tak paní Bobošíková šla kandidovat za KSČM. Já nemám rád KSČM, jsou tam opravdu světlé výjimky, kterých si vážím, a
ty by se dali spočítat na prstech jedné ruky. Já si tak zhruba vzpomínám na dvě jména. V první řadě je to Josef Skála, který má opravdu pro lidové vlastenecké cítění a právě proto ho ten ústřední výbor KSČM totálně odepsal a nedal mu žádnou funkci, jo. A druhý takový člověk, kterého si vážím, byl pan Schönfeld, od někud z Hoštky, se kterým jsem se taky kolikrát bavil. Ale to, co dělal pan Vojtěch Filip, ani paní Konečná není úplně podle mého gusta, ale to je na jinou debatu, protože za ní není žádná práce. Ona rovnou ze školy se dostala do politiky a už se živí jenom ze peněz daňových poplatníků. A to já nemám rád. Já mám rád, když ty lidé si projdou skutečným životem a prokážou ve skutečném životě svoje kvality. Pak můžou jít do politiky. Takže paní Bobošíková za ně kandidovala a když se zvedla ohromná vlna odporu, tak tu svoji kandidaturu stáhla, pak kandidovala kandidovala za toho prezidenta za komunisty, když se to volilo parlamentem. A potom, když byla první přímá volba, tak paní Bobošíková opět kandidovala a to si sehnala si ty podpisy. No a to před tím prvním kolem tam samozřejmě byla vybrána v těch, já nevím, asi 12 kandidátů, tam hovořili v televizi. No a ona skončila předposlední. Takže teď to zkoušela v říjnových volbách, to zkoušela a neuspěla také. Ale proč mám vůči ní jako novinářce, mám jenom slova chvály, tak protože se umí ptát, dělá to velmi dobře. Ty novináři a reportéři z ČT a vůbec i se všech těch velkých médií televizních by se od ní mohli učit. Na druhou stranu, když paní Hanu Lipovskou požádalo SPD, protože ji nominovalo a protlačilo do Rady České televize paní Hanu Lipovskou, tak paní Lipovská se potom dala dohromady s paní Bobošíkovou a když se jí dostatečně dlouhé době před parlamentními volbami v loni v říjnu SPD tázalo, zdali by u nich nechtěla kandidovat jako volební lídr v Praze, tak ona si vzala čas na rozmyšlenou, což je celkem logické. Potom přišla a řekla na tom vedení SPD, ano, já bych do toho šla, ale mám podmínku, že Jana Bobošíková bude volebním lídrem někde v jiném kraji. A to Tomio Okamura odmítl a říkal, to by nás zabilo. Právě kvůli tomu syndromu nevolitelnosti. Načež paní Lipovská řekla, tak já tady kandidovat tedy nebudu. A pic kozu do vazdu, najednou se obě dámy objevily ve skupině kolem paní Wolfové a Volného bloku. No a samozřejmě byly volebními lídriněmi, no a bylo to celkem naprosto jasné, že ten Volný blok, který neměl vůbec žádný program, takže neuspěje. No a neuspěli. A proto paní Bobošíkovou jako političku nemám rád. Ale to jsem už přetáhl, takže vážení posluchači, já si teďka dám 15 minut přestávku a ze 15 minut budu pokračovat s vašimi dotazy a potom budete moc opět volat. Vždyť je to pořád pro vás. Taky po přestávce. A já jsem tady zase u vás. Teď jsem viděl, že někdo telefonoval, tak ať to zkuste, to prosím vás ještě jednou. Teď o přestávce jsem, vážení přátelé, se dozvěděl dvě věci. To je velice zajímavé. Za prvé, pan Stanjura přepsal rozpočet a opět zasekl sekeru dluhů víc. Na příští rok počítá s dluhem 327 miliard korun. Já si pamatuju, když ve světě řáděla první vlna covidu, zavírali se výrobny, platili se ohromné
ohromné, v podstatě odstupné, že nemohli podnikat firmám, umělcům, například Klus dostal, myslím, že přes 4 miliony korun za to, že nemohl vystupovat, tak právě Stan byl ten, který nejvíc řval, jak Andrej Babiš zvedal státní dluh. Dnes COVID není, žádné fabriky se nezavírají, výrobní hospody nic. Sice je nějaká válka na Ukrajině, ale já musím dát zapravdu prezidentovi, premiérovi Orbánovi, který prohlásil nedávno v televizi, že válka na Ukrajině není maďarskou válkou. A tudíž se bude starat o to, aby ta válka na Ukrajině nedotkla se maďarských obyvatel. A dělá opatření, aby neměli tak draho, jako tady u nás. To je jedna taková záležitost. A druhá, pan Vít Rakušan dnes na krizovém štábu prohlásil, to je krizový štáb kvůli válce, protože pan premiér Fiala, ten už je ve válce proti Rusku na straně Ukrajiny. Já teda jsem nikdy nečetl, že bychom my Rusku vyhlásili válku nebo Rusko vyhlásilo válku nám. Nicméně pan Rakušan dneska na krizovém štábu prohlásil, že Česká republika už dala 400 tisíc azylantských víz. To znamená 400 tisíc ukrajinských migrantů dali ten azylový pas, to znamená legalizovali pobyt u nich. Mají plně státem hrazené zdravotní pojištění, strašlivě toho využívají a přitom se nekontroluje, absolutně nekontroluje, odkud, z které oblasti ti migranti, ti Ukrajinci, uprchlíci takzvaně před válkou přicházejí. Musíme si uvědomit, že Ukrajina je ohromná země, větší nežli Francie. Česká republika by se do ní vešla 6x. A jsou tam místa, kdy se válčí 1000 kilometrů a ještě víc kilometrů od nich. A přesto sem tyto lidé, kteří tam trpí šílenou chudobou, protože je před krachem ekonomickým Ukrajina, tak přesto sem jezdí jako váleční uprchlíci a dostávají všechny benefity. Ale když SPD žádalo ve poslední schůze sněmovny, aby se přidalo mimořádně důchodcům, matkám, samoživitelkám na důchodech a na těch dávkách pro matky samoživitelky, protože se neskutečně zdražuje, tak to celá koalice odmítla a paní Markéta Pekary Adam, tak ta se tam mohla prý zbláznit, jak říkala, že stát není zaopatřovací ústav. Tak my tady dáváme dávky 400 tisícům Ukrajinců a na české důchodce, samoživitelky a na lidi, kteří mají opravdu už hluboko do kapsy a trpí nouzí, peníze nejsou. A poslední věc, kterou bych chtěl říct, četl jsem, dostal jsem to od někoho, od našeho posluchače, jednoho v mailu. Pročítal jsem si ten formulář, kterým se žádá o podporu třeba na bydlení a o ty dávky v hmotné nouzi a tak dále. Vážení přátelé, to opravdu normální člověk nevyplní. Protože to je psané tou úřednickou češtinou, které ty lidé nerozumí, to za prvé. Je to tak složité, to za druhé. A za třetí, musí to absolvovat každé 3 měsíce. Takže v podstatě jenom, a to jsem četl od lidí, kteří jsou za to odpovědní, jenom 18% lidí, kteří mají nárok na pomoc státu, na ně skutečně dosáhne. Jenom 18%. Takže tady aspoň vidíte, že někomu se dává horem dolem a na českého člověka tato vláda kašle. Dobře nám tak. Tak, dobrý večer, pane Záhoranský. Zdravím, paní Kapale, zase nám srdečný pozdrav z východného Slovenska.
opäť výborná relácia, rád počúvam a mám pre vás a poslucháčov logickou hádanku, jednu veľmi jednoduchou. Čo má najmenšiu inteligenciu? Batoh žihlavý, vreco zemiakov, hojdací koník, alebo v Čechách pani Adamová Pekarová. Respektíve na Slovensku Veronika Remišová. Já si myslím, že ty dámy si nemají co vyčítat. Ne, opravdu ne. Výborná relácia. Rád vás počúvam. A čo mám rodinu v Nemecku, čo majú tú rodinnú firmu, tak sú úplne na praškách, že čo sa to v Európe deje, pretože ten istý stroj, čo vyrobia v Nemecku a to isté, čo vyrobia v Číne, že je tak obrovský cenový rozdiel, že nikto z zákazníkov európskych nechce ten stroj kúpiť vyrobený v Nemecku, ale ich to radšej privezú zo Číny, pretože cena je oveľa nižšia a je náklady a všetko v podstate nižšie. Oni v tom Bruseli sú fakt úplne švihnutí. A ďalšia vec, v Bruseli si schválili eurouradníci, že pôjdu im platy o vyše 8% hore, lebo vysoká je inflácia, lebo majú malé platy. A Cest. Ďalšia vec, keby ľudia vedeli, koľko sú sociálne zabezpečenia dôchodkové u tých eurouradníkoch a v koľkých rokoch idú ženy do dôchodku, respektíve muži, no tak by tí ľudí našich porazilo. Je to pravda. Co se týče, jak jste říkal, něco se tam říkal o tom, já jsem k tomu měl poznámku, teď jsem zapomněl, o čem to šlo, o čem se to mluvil. O tom, že si zvedli o více jak 8%, to už jsme tady hovořili. A o tom, jakým... Energie. Jo, teďka, Německu, jo, tak ano. Představte si, to říkal Zdeněk Jitra, v Německu se staví haly a doporučují se lidem v zimě, až nebudou vytápěny velké sídliště, nebudou vytápěna, budou temperována na 3 stupně, aby ta voda nezamrzla v těchto peních, tak ti lidé se budou moci chodit ohřívat do státem vyhřívaných hal společně. To je jedna věc. A dneska jsem, pane Záhoranský, čekl, že se v Německu budou zavírat veřejné bazény a doporučila ministryně životního prostředí Německa, Zelená, aby se lidi chodili koupat do přírodních jezer. A taká pelička. Německá rodina, čo hovorí, že keď počujú, že Merkelovu už posledné roky má nervy, hlavně za to vyšafendas, ale keď vidia súčasnú vládu, tak hovoria ešte zlatá Angela. Tá aspoň vedela držať poriadok, ale keď vidia tú Berbokovu a ďalší šialencov vo vláde, tak hovoria Nemci, že už sú úplne na prašky a jak to v zime udrie toto, tak už ja očakávam, že Nemecku tým fakt im praskú nervy, pretože už toho v Nemecku majú ľudia plné zuby a už majú toho plné zuby aj Bavory, pretože im sa hodne siaha na ich životnú úroveň, na príjmy, na výdaje a už toho majú plné dosť, ale v Nemecku to fakt pod krievkou, už to tam poriadne tlie a to môže veľmi škádu buchnúť. Už toho Nemci majú plné zuby. A bylo to vidieť i na nemeckých farmářích, kteří na silnici směrem ke Slovensku, především Bavoři právě, podpořili holandské farmáře a zatarasili těmi traktory dálnice a silnice směrem k Holandsku. To bylo jako na podporu Holanďanů a na protest proti likvidaci zemědělství v Evropě. Ano, a to co ještě co můžem, tak ten Juri, co si mi píšem z Ukrajiny, tak by se toho šeliče rozprávať, čo tam sa robí a jaká je situácia. A Juri, čo mi vravel, že prosí Európanov, že nám preboha tie zbrane neposielajte, my sa chceme s Rusmi dohodnúť a čím dlhšie nám budete tie zbrane posielať, o to viac vraždíte ľudí na Ukrajine. Takže sám Juri mi to hovoril z Ukrajiny a vravel, že boli aj možnosti mier uzavrieť, ale že nikto z Ukrajiny nechcel, lebo im sa ale sľubovali, že Rusov porazíme a zastavíme sa až v Moskve. No a ještě jednu věc, dneska jsem se taky dočetl, že slovenská vláda a paní prezidentka Čaputová rozhodli, že všechny MIG 29, které vlastní Slovensko, pošlou na Ukrajinu. To je ještě horší, posledná věc. U nás na Slovensku sbírám intenzivně podpisy za předčasné volby a pad vlády, aby se konali předčasné volby a sám som vyzbieral vyše 1200 podpisov humennom a stále ďalší ľudia chodia, takže reálne už kvotu by sme mali mať vyzbieranú a ľudia už fakt toho majú tu plné zuby a chcú zmenu, že ľudia sú apatickí, znechutení, bo nechápu, čo sa deje
ale veľa ľudí podpisuje a chcú zmenu, radšej nech je Fico ako toto. Tak jo, díky, pane Záhoranský, vy jste mi... Tak nech sa darí a nech toho Fialu sa Cisco zbavíte, bo on je fakt šialenec, on je bezcharakterný, slízký, odporný, cynický človek. Já jenom doufám, že se potvrdí to pravidlo, že se historie opakuje a při posledním našem předsednictví Evropské unie padla Topolánková vláda. Tak by mohla padnout taky. Z ktorého vlády padnutia, tak ďakujem. Ano. Naschle. Mějte se, naschle. Naschle. Tak a ještě o tom je jeden vtip. Nádherný vtip jsem četl na internetu. Jak na tom je Česká republika? Vašek, Čech, vyrobí výrobek. Prodá ho Tondovi. Ale nejvíc na tom vydělá Helmut. Proč? No protože to nesmí prodat přímo, musí to prodat přes Německo. Takže mu to prodá v podstatě za barterovou cenu. Němec si tam přidá velké procento a prodá to třeba zpátky k nám. Tak se to například děje s tím, že se do Německa posílají živá prasata, tam se to porazí, oni si nechají čerstvé maso a nám pošlou za pěkné peníze třeba vepřové 10 let zmražené. Takhle se to funguje. A když žádalo SPD, aby se udělali kvóty na povinné české prodeje v těch řetězcích zahraničních, tak tato vládní koalice, tehdy byla opozice, tak tato odmítla. A odmítli to i teď. Takže jim vůbec, ale vůbec nejde o českého člověka. Tato vláda má totiž jeden jediný úkol. Zničit Českou republiku. Tak a jdeme dál na vaše otázky. Podívám se na další SMSku. Dobrý večer. Jsem víc jak půl roku po covidu. Průběh byl jako lehčí chřipajzna. Další příznaky ztráta čichu i chuti. S tím mám zvláštní problém dodnes. Konkrétně, když jím meloun nebo salátovou okurku, tak z toho cítím jakoby pachuť nějaké čistící chemie. Nemáte náhodou někdo podobný problém? Díky, dosud neočkovaný Marek od Pardubek PS. Ostatně si myslím, že z NATO a EU je potřeba co nejdříve vystoupit. Pane Marku, já s vámi naprosto souhlasím. Já jsem taky neměl čich a chuť. Týden jsem nemohl vůbec jíst. A přesně jak to píšete, já jsem měl i po obyčejné čisté vodě, kterou piju nejvíc, tak jsem měl pocit chuťový, jako když piju nějaký čistící prostředek. V každém jídle, takže jsem vůbec nemohl nic pozřít. A trvalo mi to asi 14 dní a potom mě Soňa udělala, protože už se nemohla dívat na to, jak jsem hubený, protože jsem nejet nic, tak udělala silnou slepičí polívku, ono to možná bylo dřív, já nevím, kolik. A tato přetlumila, tu jsem snět. A pak se mi začal ten čich a chuť vracet. Ale já jsem to měl v listopadu 2020 a dodnes mám horší čich a horší chuť. Dodnes. To znamená, ptal jsem se na to lékařů, odborníků a bylo mi řečeno, že hold prakticky už to budu mít asi pořád. Mám po tom covidu zhoršený čich i chuť. To, co jsem cítil, dřív necítím a rozlišovat ty chutě je taky horší. Takže to je asi trvalý následek po tom covidu. Tak jdeme dál. Jinak já bych si nedovolil říct, že to byla chřipečka, u mě to nebyla chřipečka. Nicméně tento, dneska jsem po přestávce jsem si tam otevřel internet, smrtící B5 mutant Omikronu, smrtící mutant B5 ovládá svět, nebo útočí na svět, nebo něco takového. Takže ještě já jsem to nedočetl teda celý, ale ani bych se nedělil, tam psali, že budou zase miliony mrtvej. Tak jdeme dál. Dobrý večer, pane Kapale. My doma budeme volit Tomia Okamuru. Vždycky jsme ho volili, protože jemu doopravdy jde o lidi
aby se měli dobře a měli jsme tady zdravé jídlo. Hezký večer, Jana Frčková z Klatov. Paní Janičko z Klatov, já jsem taky od doby, kdy vznikl SPD, tak jsem nikdy nevolil nic jiného, a to proto, že program, se kterým šli do minulých i do těchto voleb, tak plně vystihuje to, co cítím já a jak bych se choval já. A tak se domnívám, že je potřeba zůstat pevný a neměnit názor jak ponožky. Víte, SPD a Okamura jsou politická strana, v podstatě je to hnutí, ale chová se jako strana. A nemohou se chovat jako aktivisté. To znamená, že nemůžou vykřikovat, já nevím, taková ta líbivá hesla na náměstích a já nevím, co ještě. Oni dělají tu práci v té sněmovně, to je jejich úkol. A kdyby jich tam bylo víc, bylo by to mnohem lepší. A zatímco jsou skalní voliči, ano, kteří, a čtu to často na těch diskuzích, kteří neuhnou od svého přesvědčení volit ano, tak u SPD jsou ti voliči, řekl bych, málo sebevědomí a rozkolísaní. Protože hledají na SPD vši. Hledají sebemenší maličkosti, které jim vadí, a najednou se jim objeví jakýsi princ na bílém koni, zachránce. Třeba to byl v minulým volbách Volný. To, že neměl vůbec žádný program, kdyby nebylo covidu, tak by nevím, co by dělal. A všichni, nebo mnozí z nich hodně, teď zase hledají všelijaké alternativy. Pro boha proč? Tady je partaj, která za ty lidi bojuje bez ohledu na čas a na všechno možný. Obstruuje, dělá všechno proto, aby v téhle špatné politické situaci, která tady nastala po volbách, pro ty lidi něco vybojovala. A ti lidé, mnozí ti lidé, stále váhají a nebo se dokonce odvracejí. Já to nechápu. Opravdu to nechápu. Teď zrovna jsem dostal dopis, mail, teda říkám dopis, no to je mail, dneska už se dopisy nepíšou. Mail, kdy si volič SPD stěžoval, že tamhle to, u nich v městě, že se, ale prosím vás, v každé partaji, která se dostane, a SPD je jediná vlastenecká strana, skutečná opozice, která je v parlamentu, tak je logické, že se na ní nalepějí, říká se tomu verlibáři. Lidi, kteří tam nejdou kvůli idejím, ale lidi, kteří tam jdou jenom kvůli tomu, že čekají post, čekají místo. I teď třeba v těch komunálních volbách. A ta strategie je velmi, ale velmi stará a velmi účinná. Dělá se to tak, že když ten člověk, který tam chce ovládnout tu skupinu, tu místní organizaci, takže si zaplatí třeba 20, 30, já nevím kolik lidí, anebo je přemluví, ti vstoupí do toho SPD a začnou většinou svojí, získají tam většinu a začnou tou svou většinou při demokratickém hlasování, kterého se SPD vždycky drží na místní úrovni, likvidovat ty staré poctivce, kteří odvedli několik let poctivé práce, nejsou tam kvůli kšeftům, nejsou tam kvůli postům, nejsou tam kvůli funkcím, ale jsou tam kvůli idejím a jsou tam kvůli tomu, že věří, že to, co SPD prosazuje, je správné. A ti potom jsou vyhazováni. Ale to záleží na těch lidech, aby si skutečně dobře prověřovali každého, kdo se tam chce mezi ně vecpat, takového typu. Já sám jsem to zažil ještě v době, kdy jsem dělal do politiky, že se nám tam tak začali cpát lidi, kteří nás chtěli potom zlikvidovat. No tak jsme je tam zkrátka nevzali. A ty lidi, a jednalo se taky o komunální politiku, a ty lidi si založili svoji partaj nějakou, no a neuspěli. Kdyby se dostali k nám, tak by uspěli, ale nás by přitom zlikvidovali.
Tohle to se dělo, prosím vás, už za první republiky. Je to staré, osvědčené pravidlo a dělá se to doteď. A já jsem tomu říkal a říkám to dodnes. Záleží na místních organizacích, aby si tam udrželi pořádek. Tak, další telefonát. Dobrý večer. No, dobrý večer, tady Jarda z Prahy. Dovolal jsem se panu Kapalovi. Ano. No, prosím, já vás tady poslouchám. Vy jste teďko před chvílí mluvil o těch dvou kamarádech, nebo o třech, jak si prodávají to zboží a podobně. Já jsem o malinko mladší než vy, ale ne o tolik, a vy budete určitě taky pamětníkem, když se vyprávěl takový vtip o RVHP, jestli jste ho znal. Já nevím, který má teda mysli. No, u nás vyrábíme hliněné trpaslíky. Vyvezem do Maďarska výměnu za kuřata, když je vykrmíme, jsou z nich slepice a začnou snášet, tak je vyvezem do Polska výměnou za selata. Když dostanou větečný váhu. Jo, vzpomínáte ano, ano, si? Ano, ano, ano. No, tak za krávy s Německem a pak ve finále ty krávy vyvezem do Sovětského svazu a ty nám za to dají hlínu na trpaslíky. Ano. A to je stejné, jenomže o práceném gardu. Protože no, všechno tak musíme prodávat přes Němce. My to nesmíme... jste mi připomněl právě tohleto, protože jsem říkal, ono to platí asi pořád. Ano, platí to pořád. A platí to podle toho, jaká ta vláda si to udělá, takový to má. Přesně. Bohužel od 90. roku nebo 89. roku tady nebyla jedna jediná vláda, která by to myslela s českým národem dobře. Ani Zemanova vláda ne. Přesně tak. Ale my pamatujeme ještě ty časy, kdy to stálo za tři tečky. Že? Ano, přesně tak. Hele, hodně zdraví, ať se vám daří a mějte se. Vám taky, hezky. Mějte se hezky, naschle. Naschle. Tak já se podívám na další SMS-ku. Tak už se mi tady uvěděl. Dobrý den, pane Kapale, prosím, pošlete mi telefon, číslo na paní Zapletalovou, rád bych ji poznal a celé svobodné rádio. Děkuji moc, Boroš L. Pane Boroši, napište mi, se mi neobjevuje celé číslo, prosím vás, na tom telefonu. Napište mi ještě jednou SMS-ku, jestli můžete, a jenom mi napište vaše jméno a telefon a já vám na ten váš telefon pošlu číslo na paní Zapletalovou, abyste se s ní domluvili. Protože mě se na tomhletom telefonu objevuje vždycky jenom 4 čísla a další ne, tak bych prosil tu SMS-ku i s tím celým telefonním číslem. Děkuju. Tak další. Vážený pane Kapale, co říkáte na Jindřicha Reichla, jak si notoval s Volným z SPD, kolaboruje s EU a je vlastenecké je na oko. Video je na YouTube KTV ze 7.7.2022, váš věrný posluchač. No. Abych se vám přiznal, tak já nevím. Já jsem slyšel jedno jeho vystoupení a to se mi docela líbilo. Pak jsem zase četl něco, co se mi nelíbilo. O tom, že by si notoval s panem Volným, tak to slyším poprvně. Abych se vám přiznal, tak tato informace se ke mně nedostala. Ale o panu Volném víme dneska už, že byl do SPD nasazen velkým pracháčem z Ostravy s jedním jediným důvodem a teda úkolem, a to je rozbít SPD. Proto taky půl roku, nebo maximálně přes půl roku po úspěchu ve volbách, minulých volbách od 2017, tak pan Volný se snažil SPD rozbít tím, že bude kandidovat na post předsedy hnutí. No a když mu to stranický ten aparát jako demokratický, jak to tam mají v těch stanovách, já to nevím, já tam nejsem, ale znemožnil, no tak se snažil to rozbít a já mám k dispozici dopis, který napsal vedení tehdy, že jak se rozdělí peníze, které dostali z voleb, a že ono chce 63 milionů korun, až se SPD rozpadne. Takže velice se divím a říkám tuhle informaci o tom, že by se pan Reichl nějak si notoval s Volným. Já jsem to nikde neviděl, já se na to YouTube řeknu Martinovi, aby mi to našel, já se na to podívám potom, ale nemůžu to hodnotit, protože jsem to neviděl. Tak mu další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, můžu mluvit? Ano, můžete mluvit. Dobrý večer, tady je vás Moravy, já vás zdravím, pane Kapale.
Já vás taky. A já jsem se chtěla zeptat, jestli jste viděl velice zajímavý rozhovor, já teda nevím, už se pamatuju jména, taky nemám paměť na jména, ale bylo to s maďarskou ministryní, kde se právě bavili o tom, jaký udělalo Maďarsko opatření a že díky tomu mají inflaci jen 5%. Bylo to strašně zajímavý. Vlastně bylo by to aj dobrý, by to hodně lidí jako si zhlédlo, protože by si uvědomili, že skutečně za inflaci nemůže válka na Ukrajině ani nic jiného, ale pouze ty ceny energii, kdy vlastně ona tam říkala, že zastropovali, že tu elektřinu, ceny benzínu a plyn mají ty smlouvy s Ruskem a díky tomu vlastně mají inflaci 5% a nejadný. Ne. My už totiž máme prej podle pana, myslím, že docent Ševčík, nevím, jestli má už titul. No, docent je každopádně, ale on už teďka by měl být děkanem. No, to vím, ale no, já právě nevím, který z těch titulů používá. No, docent je vysokoškolský vlastně učitel a to on je. Prosím? Pan Ševčík docentem je už hrozně dlouho. A on vlastně říkal v posledním rozhovoru, že už my máme 20 až 30. Ano, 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 já už jsem to tady říkal. Ten náš ekonom, český ekonom Kovanda říkal, že máme okolo 23% a nevylučoval až 35%. A to už je strašlivé, to si uvědomte, co to znamená. Lidi si totiž tu inflaci neumí představit, ale to, co stálo dřív korunu, tak teďka bude stát 35 korun. No já to právě vydám, já jsem právě z toho zděšená, to já bych vám třeba taky chtěla přispět, ale já jsem invalidní důchodce, já mám první stupeň. Tak no. Klikněte na reklamy. A už 2 roky jsem nemocná a nikdo mě vlastně ani jakoby nic nedá, víc. Tak no ano, můžel, ano. Před 2 lety chytla, že na mě někdo prskl kombinaci několika bakterií a nejsem schopná se z toho vyléčit, huntuje mě to všechno, klouby a tak. A do toho jsem měla teda taky covid deltu a vlastně nejsem schopná s tím pracovat, ale invalidní důchod mám první stupeň a já to právě vidím jako maso. Já stojím u těch chlaďáků a ty ceny masa jen kroutím hlavou. Jen kroutím hlavou, některé věci, co kupuju, tak zdražily o pár korun, jako třeba sýry, ale jiné věci mají dvojnásobnou cenu. No, je to hrozně, je to. Je to skutečně síla, no. Tak myslím si, že by bylo dobré, kdyby co nejvíc lidí si ten rozhovor s tou maďarskou ministryní vidělo, to pak by se možná konečně Češi zvedli, protože skutečně za tu inflaci může jenom vláda a to, že nic nedělá, no. A já vám řeknu ještě jednu informaci s tím maďarském. Tomio Okamura byl pozván k maďarskému ministru zahraničí. Jméno si nepamatuju samozřejmě, ještě jako navíc maďarské, a navázali velmi úzkou spolupráci, takže budou spolupracovat s Maďarskem a dokonce se tam setkal, myslím, a to nejsem jistý, ale i s Orbánem, takže oni prosazují totiž SPD, prosazují, ale má jen 20 poslanců. Přesně to, co se děje v Maďarsku, aby tady lidi mohli žít a nemuseli živořit. Já vím, no, však my všichni v podstatě jako u nás dovolíme SPD, jenom se musím přiznat, že teda já tyto volby jsem byla trošku vyděšená z vystoupení pana Ivana Davida na Svobodným vysílaču, takže mě bohužel letos můj hlas ztratili, ale co tam říká, na Svobodným vysílači českým? Ano, ano, a to bylo před volbami těsně a v podstatě tam strašně vychvaloval vakcíny, jak jsou super a jak hlupáci jsou ti, co se nechtějí naočkovat, musím říct, že tehdy tam strašně moc lidí bylo úplně jako v šoku a že mě to taky teda bohužel jako by... No tak to je pro mě novina teda. No, tak já vím o tom, šoku, no. Já vím o tom, že on je vakcinován. On to říkal, že je vakcinován a on se kamarádí s Lenkou Procházkovou a ta není ani jednou. Takže mají kvůli tomu rozepře. Ale že by to takhle, no bohužel... No bohužel tehdy to, mě to fakt jako bohužel, já jsem roky volila SPD a teda ostatní se nenechali zvyklat tady tím vystoupením jako členové rodiny a bohužel teď mě to mrzí, protože vidím, že hold teda to byla chyba, takže zase budu SPD, jestli budou další volby. Ale co jsem to ještě chtěla říct, jo, ještě k tomu covidu. Mě taky chytila do toho s těmi nemocemi, všemi, co mám, tak jsem byla v Anglii a chytila jsem covidel. A bylo to teda krutý, hlavně díky těm bakteriím, co mám. A ještě to bylo krutý v tom, že jsem byla sama na hotelu a nikdo mě nemohl domít jídlo, že já bylo mě zakázáno chodit. Takže to byla síla. Ale jak jste se bavili o tom čichu, mně se teda čich vrátil, až jsem se jakoby, až se vyčistil nos, dutiny, tak jsem i vrátil. Ale v té době jsem měla, ne že bych ztratila čich, já jsem měla změněné vnímání. Mně všechno
jako by bylo cítit, a teď teda, jak je to slušné slovo, no po fekálích. Ne, já jsem cítil chemii. Prosím? Já jsem cítil chemii. No, no, ve tak já zase chemii. Tady toto, no. A naštěstí mě se to teda jako vrátilo ne za dlouho, jako jakmile jsem tak 14 dnů, jakmile se prostě vyčistili dutiny trochu, tak jsem měla čík zpátky. No tak doufejme, že já nevím, taky doufejme, že ta vláda padne, protože... Já taky to... doufám. Já už jsem právě chtěla prodat byt i do Maďarska, ale situace je tak špatná, že ani jakoby za tržní cenu se to nedalo. Nedalo prodat, protože lidi, když vidí ty úrokové sazby, tak mě to potvrdili lidi z realitní kanceláři, prostě přestali kupovat. Ano, já jsem to taky četl před rokem, když byl covid, tak vylétly ceny chat a chalup hrozně vysoko, ale teďka o ně přestává být zájem. Jo, lidi přestávají mít zájem o byty, o chalupy, o to, protože na to prostě nebudou mít. No, každý se bojí. Nikdo neví za A, co bude, za B ty úrokový sazby, že naprosto šílený a já jsem z toho nešťastná. Jako jeden člověk se našel, ale chtěl zase vydat ještě další cenu, na další slevu. Jasný. A já jsem odmítla, ale teď si to vyčítám, protože to tady půjde dál, tak jestli bude ta nezaměstnanost, tak ceny nemovitosti sletí na půlku. No. Takže uvidíme, co bude. Uvidíme. A budou se muset lidi probrat i do ulic. No, musíme věřit, že se to na podzim zlomí. No, doufejme. No, tím to vypadá, že lidi jako furt nic. Že lidi peníze mají, anebo by šli demonstrovat, ale jsou třeba na tom zdravotně jak já, že zdraví a to je no. Tak ono se nikdy nedemonstrovalo v létě o dovolených. Nikdy. Protože lidi jsou na dovolených, chtějí si to užít, když je těžko. A já jsem teďka četl vyjádření nějaké cestovky, že tam lidi říkají, že peníze ztrácejí cenu, takže se chtějí ještě naposledy podívat k moři, protože už příští rok na to mít nebudou. Takže jsou nadovolený a proto ty demonstrace nikdy v létě nejsou, ale jsou až potom po prázdninách a na podzim. Tak uvidíme, jak to bude vypadat. Uvidíme, no, uvidíme, protože jako skutečně všude pomáhají. Já vím, že v Anglii lidi šílí, že mají inflaci, tam mají snad 9% a už tak šílí a říkají, pane bože, tam stojí benzín 2 libry, ale to je 60 korun, my máme třeba, dejme tomu 47, ale jako jaký jsou platy tam a jaký tady. Ano. Já jsem tam žila a já tam mám kamarády a ti mě prostě říkají, teďka vláda rozhodla, že všem dá 650 liber měsíčně, jako všem těm nízkopříjmovým, což je na nás, na naše peníze 19 500. Tam se skutečně o lidi starají. Zatím ano. Tak jo, hele, no. Díky moc, jsou tady další. Tak jo, tak nebudu zdržovat, přeju vám krásný večer, mějte se hezky a děkuju za pořád a zatím nashledanou. Nashledanou. Tak já se podívám na další SMSku. Dobrý podvečer, pane Kapale. Dnes jsem dostal vyúčtování za plyn za posledních 12 měsíců a to bylo překvapení. Přeplatek přes 7 tisíc, tak ať se lidé nebojí. Zdraví Michal 62. Pane Michale, my jsme taky nám taky vraceli a to proto, že máme zastropované ceny, jo? Jak se podepisovaly ty smlouvy na stejnou cenu na nějaké určité období. Takže oni o tom hovořili, hovořil o tom i Hynek Beran. Stejně tak to bylo i s elektrikou, že máte zastropované, jenomže další ty smlouvy už zastropované nebudou a jakmile to skončí, tak se to potom raketově zvedne. A já bych vám to teda nepřál, ale takhle to říkají ekonomové. Tak další telefonát. Stížte si rádio, dobrý večer. Dobrý večer, tady je Jana z Nejtku. Já jsem jenom chtěla říct svoji zkušenost s covidem. Jednak jsem měla hrozný průběh a já jsem do té nemocnice, jsem si zavolala pohotovost na štědrý den, protože 3 týdny jsem předtím s tím jako byla doma a ne se to zlepšovat a pak jsem si říkala, že bych klidně už jsem se cítila na umření. No, tak tam mě dali dohromady a tam to dýchání jako kyslíku, to já mám zkušenost, že ten kyslík, jako to byly takové trubičky do nosu jenom, jo, vám to foukalo, no a to nijak ne,
nebránilo dechání, naopak to pohám. Ano, ano, vy jste neměla mimotělní oběh dýchací. Prosím? Že jste neměla mimotělní dýchací oběh. No, dá se to tak říct, no. A chci říct, že mi zůstaly následky na pohybovém ústroji. Jo, mám teď problémy s chůzí a pořád se mi to nelepší. No, takže každý, kdo to tak nějak měl, tak mu zůstalo nějaký postižení. No, je to ošklivý, no, ale nedá se nic dělat, musíme s tím žít. Přesně no a tak. Teď jsem zasechla tam o těch smlouvách. Já jsem taky poslouchala nějaký hovor a volal tam poslucháč. A říkal, že má prostě zastropované ceny za fixovanou elektrickou energii a že než mu skončí smlouva, tak si zavolá toho dodavatele, s kým to má, a trvá na prolongaci té smlouvy. Nesmí nechat vypršet. A pak by měl dosáhnout nějakého lepšího výsledku. Je pravda, pokud je zafixováno, já mám zafixováno, tak zatím mě to jako nepostihlo, ale taky mě to postihne. Ale v každém případě před ukončením té fixace tam budu volat a řeknu si prostě o stejné podmínky. Já uvidím, co se mi povede, to chci říct pro posluchače, protože mnohdy záleží na tom, že než vám vyprší konec smlouvy, tak je potřeba je kontaktovat a trvat na prodloužení smlouvy, prolongaci. Takže proto, děkuju. No. A vždycky všechno fixuju, protože vím, že dlouhodobě sleduju komodity, ty jdou nahoru, pořád jdou nahoru a já už si fixuju elektrickou energii 9 let za sebou. Takže jako asi tolik, no. Tak jo, paní Jano, díky. Naschledanou. Tak, další SMS-ka. Dobrý večer, pane Kapal. Moc si vás vážím za to, že jste se nenechal zastrašit a vysíláte dalej i napřík tomu, že vás obvinili z toho, že jste nic nespravil. Za toto, co se děje v Čechách a na Slovensku, tak si z celého srdca prajem, aby vznikly nové vlády s novými a iba s mudrými lidmi, kteří jsou taky vlastenci, jako je Tomio Okamura a vy. Želám si pre našu československou vlast, aby poradcovi a ministrou boli odborníci a vlastenci, ktorí nás oslobodia a vyvedú z drápou EU. Musíme začať od základu a lobbystov vykopať. Moc vám držím palce a všetko najlepšie prajem pre vás a posluchačov Svobodného rádia. Slovenka Iveta z Československa. Pani Iveto, děkuji, já bych si to, ani nevíte, jak já bych si přál, aby ty v obě vlády, jak Češi, tak Slováci, byly podobné, jako mají Maďaři. Protože aby se starali o naše české lidi především a teprve potom, co by zbylo, by mohli dávat těm, o který by uznali, že jsou potřební. Bohužel mám obavy, že se to u nás ani na Slovensku nepovede. Ale moc bych si to, paní Iveto, přál. Opravdu. Tak. Další SMSka. Dobrý večer. Dnes na Primě nechali mluvit energetického odborníka pana Štěpána. Ten je skvělej. Ten uvedl, jak takzvaný LNG z Holandska nebo plyn z Norska bude stejně z těch důvodů ruským, z technických důvodů ruským, tak jak LNG působí karcinogeně i jak je to s cenami, burzou a tak dále. Nazdílel jsem mailem. Závěr je, že fialová vláda je jako rakovina a pokud tento nádor co nejdříve neodstraníme, bude pozdě. 5K označujeme, 5K tedy pátá kolona, píše Jirka z Pardubic. Tak ona to je pětikoalice a tu funkci páté kolony dělá. Já se někdy, až bude víc času, tak se zmíním o tom, kde a jak se právě toto rčení o páté koloně vzalo z historie
ale teď už na to není čas, protože máme před 9. hodinou, tak já rychle vemu ještě jednu SMSku. Dobrý večer, pane Kapale, zítra nastupuji do práce po jednom týdnu s covidem. 2 dny, 38,6, 5 dní, krk. Jinak v pohodě, třeba štěstí, Kubíček, Alois. Pane Kubíčku, Aloisi, děkuji za informaci, já jsem vás žádal, posluchači, abyste mi to popisovali, protože, jak vidím, tak přesně jste popsal to, co říkala paní doktorka Peková, která tomu velice rozumí, a to, že každá mutace viru je slabší než ta předešlá. Jak on říká, dcera je vždycky slabší než matka. A tady, jak je B5, bude smrtelný, jsou podle mého názoru jenom strašení obyvatelstva, aby se dalo lépe ovládat. Takže díky za informaci. A já vemu ještě tuhletu jednu. Dobrý večer, pane Kapale, moc ráda vás poslouchám, jste super rádio a doufám, že na podzim se vše v dobré obrátí. Držím nám všem pěstí. Ivana z Brna. Paní Ivano, držíme si pěstí všichni a věříme, aspoň já tomu věřím, že se opravdu český národ probudí. Já jsem dostal jednu SMSku, kde se mě ptala praví posluchačka, kdy už se probudí ti blaničtí rytíři. A já jsem říkal, až vyjdeme mi do ulic. Ale ne 2-3 tisíce lidí, ale 1 000 000, 2 000 000. Protože ti braniští rytíři, to jsme my, český národ. A pokud český národ se neprobudí, tak braniští rytíři budou spát věčným spánkem i nadále. To bylo ode mne z dnešního pořadu vše. Já vám přeji krásnou, dobrou, klidnou noc a ať se vám další pořady Svobodného rádia líbí. Dobrou noc.